Dobrý den, moje jméno je Josef Šlerka a posloucháte datový podcast Databutik, který patří pod server investigace.cz. Podcast je o datech, s daty, lidmi a zajímavých tématech. Vítejte ještě jednou. Rozhodli jsme se, že budeme v datových podcastech pokračovat pravidelně, přibližně v periodicitě jednou měsíčně, říkám přibližně, protože když se vyskytnou nějaké zajímavé datové zdroje, datové analýzy, které do toho vpadnou, tak určitě uděláme nějaká speciální vydání. Takže od mikrofonu vás zdraví Josef Šlerka a mými dnešními hosty jsou Sára Komasová z agentury STEM. Dobrý den, Sáro. Dobrý den. A Jakub Kravka ze společnosti Datlab. Zdravím vás, Jakube. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Dneska byl oficiálně spuštěn web kdejedobre.cz, který vznikl jako společný vlastně projekt Datlabu a agentury STEM v rámci výzkumného projektu Technologické agentury České republiky s aplikačním partnerem Ministerstvem životního prostředí. Doufám, že jsem nevynechal žádný důležitý údaj, Jakube, Sáro. Myslím, že snad ne. Ten web, a doporučujeme posluchačům, aby hned, jak to doposlouchají, na něj vyrazili, přináší vlastně databázy českých obcí. Těch obcí je tam víc než 6,5 tisíce, pokud mě paměť neklame, tolik je asi zhruba obcí u nás v republice, ale k těm jednotlivým obcím vlastně je přiřazeno víc než 160 takzvaných indikátorů neboli statistických údajů, které se k té obci váží, a tyhle indikátory jsou ještě navíc rozděleny do 11 takzvaných dimenzí, kde je vzdělávání, bezpečnost v obci, příjmy, zdravotnictví a podobně. Díky tomu vlastně každý, kdo tam vleze, se může podívat na to, jak uspěla jeho obec v těch jednotlivých indikátorech, v magickém označení, v jakém se nachází percentilu, a zároveň se vlastně může podívat na to, jak to funguje po celé republice. Takhle by vypadalo to stručné představení toho projektu, ale ono se zatím schovává mnohem víc. Já možná začnu otázkou na to, co je to za indikátory, co mají vyjadřovat a jak se vlastně do nich ty data vzala, odkud jsou. Tak Jakube, začněte s datovou surovinou. Dobře, tak já začnu. Ale ono se k tomu nedá nic víc říct bez toho, aniž bychom začali tím, jak jsme to tvořili. Úplně na začátku jsme si řekli, že bychom chtěli tedy hodnotit tu kvalitu života v jednotlivých obcích. Připravili jsme si ty dimenze a pro ty dimenze jsme si řekli, co by bylo asi tak pěkný, co by vyjadřovalo kvalitu života v té dané dimenzi. Tím jsme si vytvořili ty indikátory a pro ty indikátory jsme začali sbírat data. A když mluvím o tom sbírat data, tak vlastně se připojujeme na různé datové zdroje, staťák, připojujeme se na třeba naše interní data o cenách realit napříč celou republikou, připojujeme se na jízdní řády, takže víme, jak rychle se kam dojede, a z toho tvoříme ty indikátory, které podle našeho názoru vyjadřují kvalitu života v dané obci. Ale tohle jsou jenom ta surovina, kdy my vlastně napočítáme pro každou tu obec, a to je důležitý říct, že to není pro okres nebo pro kraj, ale my pro každou tu obec napočítáme ty konkrétní data, to znamená, kolik tam stojí ten metr nebo lze, kolik minut se jde do krajského města. A tuhle surovinu my potom předáváme STEMu, z Datlabu, a ten z ní dělá další kouzla. Tady předávám slovo Sáře, aby nám řekla, co s nima dělá. No, my jsme se vlastně vydefinovali těch 11 oblastí a snažili jsme se najít ukazatele, který vhodným způsobem zmapují každou z těch oblastí. A na základě toho jsme teda společně, nebo Datlab identifikoval nějaký možný datový zdroje, který jsme získali. A potom jsme na základě těch dat, který teda máme, jsme se snažili navrhnout nějaký postup, jak vlastně zkonstruovat nebo navrhnout nějaký ukazatel, který by měřil tu kvalitu života vzhledem k té dané obci. To znamená, že jsme hledali
nějaké jedno konkrétní číslo, které by třeba vystihovalo údaj. V případě demografie je to poměrně třeba jednoduché, třeba k úmrtnosti nebo k migračnímu saldu, ale pak třeba i k nějaké problematice životního prostředí. Takže jsme zkrátka navrhovali nějaké varianty toho, jak to počítat. Bojovali jsme samozřejmě třeba u malých obcí s tím, že jsou tam nějaké jevy, které jsou statisticky relativně vzácné. A když se vrátím třeba k té úmrtnosti, tak v obci do 1000 obyvatel umře těch lidí vlastně ročně relativně málo, takže jsme pak hledali třeba nějaký vhodný časový úsek, za který ta data použít, tak abychom se vyhnuli třeba problematice nějakých extrémů u těch malých datových jednotek. Pak jsme dále hledali indikátory, které budou mít dostatečnou nějakou diferenciační funkci. To znamená, že ty obce budou nějakým vhodným způsobem rozloženy mezi extrémy, kterých ten ukazatel může nabývat. A zároveň tak, aby ta data byla smysluplná a srozumitelná pro ty koncové uživatele, to znamená, aby to byly nějaké přímé jednotky, které konkrétně, které mají nějaký reálný dopad na svět, nějaké koruny na hlavu, nebo třeba počet obyvatel obce, který se přistěhuje, odstěhuje, aby to zkrátka byl nějaký, nebo procenta, zkrátka nějaký ukazatel, který si ten uživatel pak bude umět představit. Mm-hmm. Sáro, vy říkáte kvalita života. Co si vlastně má člověk představit pod kvalitou života? Protože říkáte, ty indikátory jsme vybrali tak, aby vyjadřovali tu kvalitu života, ale co je tím vlastně myšlí? No, tak to je samozřejmě otázka, se kterou my jsme taky bojovali. A definovali jsme si nějakých 11 dimenzí, o kterých si myslíme, že jsou důležité pro to, jakým způsobem se lidem v obci žije. A snažili jsme se definovat, co je teda nějaký ten ideál toho života v té dané oblasti. Když se podíváme třeba na bydlení, tak tam nám přišlo, jako, že ty významné věci jsou to, jestli existuje nějaká nabídka bytu například v té obci, jestli si ti lidé jsou schopni ty byty za ty existující ceny pořídit, jestli tam zároveň existuje nějaká nabídka třeba nájemního bydlení a jaká je ta kvalita toho života v těch bytech, ve kterých ty lidé bydlí. To znamená třeba kolik jich v tom bytě žije, jak je ten byt přitom velký, o jaký typ zástavby se jedná, jestli jsou to panelové domy nebo spíše rodinné bydlení a tak dále. Takže zkrátka nějakým způsobem pokrýt veškeré ty aspekty života v té dané oblasti a pak navrhnout indikátory, které skutečně se zaměří na všechny tyhle ty části v rámci té dané oblasti. Když se vlastně podíváme, to je vlastně otázka na vás na oba, z tohohle pohledu, dá se říct, že kvalita života v různých stupních po republice jako distribuována náhodně, to znamená, tak jako je úplně jedno, kde člověk bydlí, prostě tam občas je špatná obec, občas dobrá, nebo jsou tam vidět nějaké, dejme tomu celky nebo části republiky, kde ta kvalita života je třeba vyšší, naopak kde je nižší, anebo je třeba tam nižší, ale v některých věcech naopak hrozně vynikají. Jak z tohohle pohledu ta Česká republika jako mapa vypadá? Za mě tady je první otázka, když se budeme bavit o kvalitě života, tak my tady porovnáváme ty dimenze mezi sebou. Ale pro každého člověka podle mě kvalita života znamená trošku něco jiného. Pro člověka, který má děti do školky, tak kvalitu života významně ovlivňuje, jestli mají místa ve školce v dané obci nebo ne, což pro důchodce třeba je úplně jedno. Takže podle mě není na tohle zjednodušující odpověď. Někdo prostě chce čistou, neposkvrněnou přírodu a těžko jí bude hledat v centru krajského města. Daleko snáší nejde na vesnici a zase naopak. Takže si nemyslím, že tady je jednoduchá odpověď. Na druhou stranu jsou tam potvrzené nějaké, nevím, jestli správně slovo jsou předsudky, ale například jsou tam vidět Sudety ve spoustě dimenzích. Jsou vidět, že Sudety vycházejí jinak než zbytek republiky. Pro vás, Sáro, kromě těch Sudet, bylo tam nějaké překvapení v té geografickém rozvrstvení toho, třeba nějakého faktoru, který si člověk jen tak snadno neuvědomí? Myslím si, že ani ne, prostě na horách je čistější vzduch, v Sudetech jsou některé sociodemografické ukazatele slabší. Samozřejmě velký vliv má to, jestli člověk žije na vesnici nebo ve velkém městě, protože samozřejmě přirozeně ty malé obce nemohou v některých, například na více kulturních možností prostě konkurovat těm velkým městům, což se pak promítá třeba právě i do odchodů třeba těch mladších lidí z těch malých obcí do velkých měst. Stejně tak zůstává zachováno nějaké regionální nebo krajské dělení, co se třeba týká nějaké míry průmyslové produkce nebo naopak přítomnosti služeb.
U té infrastruktury tam je zcela jasně, tam jsou zcela jasně viditelné třeba i hlavní silniční tahy, že prostě ty silnice, které, ty obce, které mají blízko nějakou větší silnici, tak se pro ně ta dostupnost vlastně všech těch jako služeb nějakým způsobem zlepšuje. Co ještě podle mě zajímavý ukazatel je, že u těch relativně malých obcí může často rozhodovat, jestli ty obce mají status obce s rozšířenou působností nebo ne, což vlastně ovlivňuje nějakou tu možnost těch obyvatel si v tom místě bydliště vyřídit ty základní úkony ve vztahu ke státu. No. Já za mě, jestli můžu, kdybych měl říct jednu perličku, která mě tam zaujala, tak když jsem vlastně kontroloval data o dostupnosti středoškolského vzdělávání obecně, a zjistil jsem, že úplně totožně velký obce se všema stejnýma atributama, ale vyšící se pouze tím, že jedna má lepší dopravní obslužnost, tak znamenají dramaticky lepší příležitosti pro studium. Dejme tomu, může být, když bychom chtěli bydlet v té obci a jezdit na střední školu, tak pro jednu se dá dostat do 6-7 různých středních škol, kdežto pro druhou ani do hodiny, ani do jedné. Což mě jako velmi překvapilo, protože ty obce vypadaly jinak úplně stejně, byly stejně daleko od krajského města fyzicky, ale prostě jedna jediná zastávka dělala tadyhle ten obrovský rozdíl. My tak průběžně, jak tak hovoříte o těch svých postřezích z té práce s těmi daty, tak vlastně představujeme ty jednotlivé kritéria, které tam jsou, nebo ty indikátory. Zeptám se, jsou tam nějaký indikátory, na který jste vysloveně jako pyšný, že se podařilo do toho projektu jako dostat, že jste si už říkali, tohle už se nám nepovede a nakonec to vyšlo. A obráceně jsou tam indikátory, které vám tam chybějí, hrozně rádi byste je tam měli, ale z nějakého důvodu prostě se je nepodařilo získat. Tak samozřejmě nám chybějí odpady, které prostě to jsou data, která je velmi těžké získat a jsou prostě nedostupná. Odpady jako předmět státního tajemství, nebo v čem je problém s odpady? Jako? Tak odpady obecně, ta data mají obrovskou komerční hodnotu a proto se nezveřejňují. Kdo by je měl, tak by údajně. Tohle je pouze transformovaná odpověď. Já jsem ty data nikdy neviděl, takže nevím, ale údajně nakládání s odpady je tak strašlivě vzácná záležitost, že kdo by je prostě měl, tak by na tom vydělal spoustu peněz, takže prostě ty se nezveřejňují. Další datový zdroj, který se nezveřejňuje, který stát nezveřejňuje, tak jsou vlastně věci, které se týkají příjmů, konkrétně platů a tadyhle těch věcí. Stát je sice má a my jsme říkali, že jedním z garantů je Ministerstvo životního prostředí, ale ani Ministerstvo životního prostředí se k ním nedokáže dostat. Bere se to prostě jako velmi senzitivní a citlivá informace a zveřejňují se pouze průměry na úrovni třeba krajů. A to je věc, kterou my jsme tam použít nechtěli. My, když jsme chtěli použít nějaký data, tak se týkali konkrétně té obce a ne okresu a ne ORPčka, prostě konkrétně té obce. Mm-hmm. A v obráce, kdybyste se měli pochlubit, že se vám tam podařilo dostat nějaký datový vstup, nějaký indikátor, který už jste si říkali, že nebude, nebo nějaký takový jako vzácný, ohrožený druh indikátorů? Tak já myslím, že Kuba tam poměrně s velkým úsilím zpracoval ty dojezdové vzdálenosti, se kterými jsme nějakou dobu trochu bojovali. A myslím, že ještě pěkný, že jsou tam data vlastně od CERMATu o středoškolském vzdělávání, o vlastně výsledcích u maturitních státních zkoušek. Tak samozřejmě ta realitní data jsou zajímavá. Za mě, kdybych si měl přihrát moji technologickou polívčičku, tak datový set, který mám já rád, tak bylo třeba zjištění, kolik budov v dané obci leží v záplavovém pásmu. To je taková, jakoby, nebo kolik, v podstatě jsme počítali, kolik budov z dané obce, ale přepočítá se pak na procenta, kolik budov celkově z dané obce leží v tom záplavovém pásmu. A to je docela taková pěkná věc pro někoho, kdo to programuje, kdy vlastně musí pracovat s GISem a prokládat přes sebe ty vrstvy těch jednotlivých map, aby to zjistil. Na podobném principu máme zpracované pokrytí mobilním telefonním signálem a potom Sára už to zmiňovala, jsou to, on to sám o sobě vlastně není zajímavý indikátor, protože to jsou dojezdové časy jak autem, tak
veřejnou dopravou, ale je právě potom kombinovaný ve všech těch dalších indikátorech, dostupnost nemocnice, dostupnost střední školy a tak dále. A tohle je podle mě docela cenný a zajímavý údaj, který bohužel má tendenci nejvíc zastarávat, protože jízdní řády se mění a staví nám nový mosty třeba. To je ale zase na druhou stranu dobře, že nám staví nové mosty. Ten web, který vlastně informuje o kvalitě života a vlastně rozloženě o těch indikátorech, proč byla takhle jako jaksi umístěna, ale neumožňuje vlastně mezi sebou ty dvě obce porovnat přímo a dokonce jako neumožňuje vlastně ani se podívat na nějaký žebříček. Vím, že se můžu podívat na detail dvou obcí a každý si dát v jiným okně, jo, to vím, ale proč vlastně tam nejsou ty žebříčky? Přeci jenom pravidelně mezi těmi nejúspěšnějšími články na všech webech se objevuje top 10 měst, ve kterých byste chtěli žít, nebo top 10 měst, kde vám ukradnou peněženku na každém rohu. Proč byste nešli touhletou cestou žebříčku? No, právě protože jsme přesně nechtěli, aby se objevil tenhle ten titulek. Ta snaha byla spíš jako pomoct lidem, co v té obci žijou, nebo co oni mají nějaký zájem, se podívat, v čem ta obec má nějaké silné stránky, nebo co tam mohou být nějaké problémy a umožnit vlastně podívat se, jak se ta obec stojí v nějakém kontextu jako republiky, v kontextu stejně velkých obcí, což je tam právě zobrazeno pomocí histogramu a promítnutí teda hodnoty té konkrétní obce. A což poskytuje z hlediska té konkrétní obce pěknou informaci o tom, jaká tam je situace ve srovnání s tou situací jinde, ale na druhou stranu právě to nevede k tomu, že budeme nějakým způsobem jmenovat, kdo si v čem vede jako nejhůř, protože třeba některé ty ukazatele jsou samozřejmě jakoby informativní a ta jejich hodnota je spíš jako v tom, že jako analyzujete v nějakém jako rámci těch dalších ukazatelů. A není úplně cílem říct, že protože tam žije nejméně ohrožených zvířat, tak nebo tam spatřeno nejméně ohrožených zvířat, tak se v té obci žije určitě nejhůř, nebo stejně tak v této obci je nejvyšší kriminalita. To jsou věci, které samozřejmě je možné z té datové strany zjistit, ale ta informace sama o sobě mi nepřijde ze strany toho té veřejnosti jako tak přínosná. Spíš tam prostě je lépe se mít příležitost se sám podívat na tu konkrétní obec, než hledat ty extrémy. No. Tady už zaznělo, že vlastně tam dají najít takové paterny typu jedna zastávka rozhoduje vlastně o příležitosti na vzdělání pro celou obec, abych to zjednodušil ten příklad, který uváděl Jakub. Já podotýkám, že všechny ty data, které jsou použitý v tom projektu, v té databázi, jsou volně pak k dispozici pro každého ke stažení a může s nimi dělat vlastní analýzy. My jsme se před tím natáčením bavili s Jakubem o tom, že vlastně už ale byly použitý ku příkladu v CERG, jestli mě paměť neklame, krom v jejich využití při modelování pandemie, což jsme dělali my v BISOPu. Co bylo to další použití vlastně v CERG? CERG je používala k výzkumu a přiznám se, že nevím, jestli ten výzkum už je hotový a zveřejněný, ale zkoumání závislosti zaměstnanosti mladých maminek a volných míst ve školkách a jejich dostupnosti, kdy vlastně zkoumali, protože my typicky pro ty data máme časovou řadu, tak zkoumali, jak se vlastně vyvíjely volné místa ve školkách a jak byly dostupné a jak se v dané oblasti měnila a upravovala zaměstnanost matek. Jestli náhodou tohle spolu nesouvisí, což asi všichni tak trošku tušíme, že souvisí. Já se přiznám, že teda teď předjímám, protože výsledky toho výzkumu jsem neviděl a neznám je. Ale tohle je vlastně jedna z věcí, která se tam dá zkoumat na tom velkým datovém vzorku. Ty další věci, kde se... A ten projekt teďko končí, takže já očekávám, že se bude používat ještě dál. Ale kde my ty data používáme, tak nad nimi děláme ekonomické analýzy, třeba pro hlavní město Prahu, kde zkoumáme vlastně následky covidu, to znamená, jsou tam vidět počty živností, třeba které byly ukončeny, zkrachovalých podniků a podobné věci. Prostě tadyhle ty ekonomické ukazatele, kde je to pěkně vidět, jak vlastně s určitým zpožděním, když ten covid přišel, jak co proved vlastně s lidma v Praze. Zároveň tuhle analýzu jsme nabízeli i celostátní, ale vlastně za minulého volebního období o ní nebyl zájem, protože tam nebyl zájem o žádné analýzy. Takže tak. Vidíme, jak se situace zlepší, tak můžeme si třeba za rok říct. Sáro, já vím, že ve STEMu jste kombinovali vlastně data
z tohohle, já mám furt tendenci říkat atlasu, protože dneska je všechno atlas, jo. Ale z téhle databáze obcí, z daty o volebních výsledcích, jak to ukázalo nebo nasvítilo ty volební preference nebo respektive ty volby tak, jak na podzim proběhly z pohledu těch ukazatelů, co jsou dostupní v té databázi? My jsme hledali vlastně, který z těch ukazatelů patří mezi jako nejvýznamněji propojené s těmi volebními výsledky. A zejména velký vliv teda měly nějaká naděje na dožití, podíl živnostníků, procento vysokoškoláků a nějaká pracovně ekonomická situace. A vlastně se ukazovalo, že v těch obcích, kde si lidé v těchto oblastech žijí lépe, tak tam byla vyšší jaksi volební účast a větší podpora pro Spolu. Naopak tam, kde se lidé, a pro Pirstan teda, a naopak tam, kde se lidé žijí hůře, tedy třeba například s klesající nadějí na dožití při narození, tak naopak vzrůstaly podpora pro SPD a i pro ANO. A v oboje vlastně se ukázalo, že jsou poměrně, nebo všechny tyhle ty ukazatel byl poměrně dost vysvětlující pro tu výslednou volebnou unijní podporu. Stejně tak se ukázalo, že v nějakých těch středně velkých městech mezi 20 a 90 tisíc obyvatel vlastně jsou nějaké větší strukturální problémy, které pak vedou třeba ve zvýšené míře k volbě nějakých extremistických stran nebo právě i třeba k podpoře SPD nebo ANO. Říkáte ve větší míře strukturální problémy. Jak se vlastně tohleto slovo přeloží do jazyka indikátorů a dimenzí? No, tak tam vlastně my jsme si rozdělili ty obce na nějaké velikostní kategorie a sledovali jsme, jakým způsobem třeba ty hodnoty průměrné nebo rozložení těch ukazatelů, hodnot těch ukazatelů závisí na právě té velikostní kategorii. A právě pro tyto vlastně relativně velké kategorie je tam možné sledovat nějaké výkyvy z toho, řekněme, z těch jako hodnot, kdy ty obce jsou typicky charakteristické nějakým větším záporným migračním saldem, tedy více lidí odtamtud odchází, nebo třeba typicky odtamtud častěji odcházejí i ženy. Jsou tam nějaké problémy například v oblasti nezaměstnanosti nebo exekucí. Exekuce jsou prostě problémem větších sídel třeba typicky. Podotýkám opět, všechny ty indikátory, které mluvíme, jsou v té databázi, kde je dobře.cz a je možné s nimi potom dál pracovat. Když říkám, je možné potom s nimi dál pracovat, ty data jsou poskytnuty v rámci toho Touchru veřejně k dispozici. Jak ale uvažujete o tom, že by se s nima mohlo dál je updateovat, jakým způsobem je udržovat vlastně při životě? Přeci jenom data stárnou. Tak, to je největší bolest pro budoucnost. Technologicky je celý ten projekt připravený tak, aby se ty data updateovat dali. Konec konců my jsme, ten projekt běží 4 roky, tuším, takže většinu z těch dat jsme několikrát updateovali za životnost toho projektu. Ale financování do budoucnosti zajištěný nemáme. To znamená, že pokud ho neseženeme, tak ty data postupně zastarají. Bude to smutný, ale stane se tak. Tak budeme doufat, že se ještě nějaké financování jako sežene, ale aby jsme nekončili v takový jako depresivní háladě, že data nám zastarají. Pro vás osobně, když se podíváte na ty výsledky toho, kdybyste chtěli někomu doporučit, ať si zkouší něco hledat sám a něco porovnávat, jo? Jak si s tím hrát, protože přece jenom ona to není databáze, která je určená primárně pro nejširší veřejnost, minimálně jak si by měla rozumět některým pojmům, jako je ten percentil, ale jakým způsobem, na co by se měl zkoušet koukat, aby si udělal svůj vhled do toho datového prostoru? Podle mě zajímavý faktory jsou skutečně nějaká ta geografická distribuce těch proměnných, což je i věc, kterou jsme se na tom webu částečně snažili nějak nabídnout. Pak samozřejmě jakoby jejich vzájemný vztahy a vztahy k nějakým ukazatelům, jako je typicky ta velikost. Ale velkou výhodou té datové sady je to, že je poměrně snadno kombinovatelná s jakýmikoliv vlastně dalšími datovými zdroji. Takže to odborné veřejnosti umožňuje si to zkombinovat třeba se svým vlastním datasetem, který někde získají, a vlastně se podívat, jak ten je provázaný s tím, co jsme shromáždili my, což si myslím, že může do budoucna přinést velmi zajímavé výsledky.
My jsme třeba právě to ještě okrajově využívali i pro v rámci MESES pro nějaké predikce ohledně covidu, což je třeba oblast, která by mi přišla do budoucna jako zajímavá, bohužel na to zatím nebyl čas, ale tam si myslím, že je určitě velký potenciál pro to hledat tam nějaké zajímavé vztahy, ať už k šíření nákazy nebo třeba k vakcinaci v populaci. Takže tam jsou podle mě úplně velmi, velmi široké možnosti, bych řekla. Za mě konkrétně. Pro mě nejzajímavější bylo, protože samozřejmě, když jsme všechny ty data sbírali a vyvíjeli, tak jsme to někde potřebovali testovat. A hrozně zajímavý tady bylo, že vlastně já zdravím do Sobiekur, kde mám chatu, to je taková malá vesnička, a hned za kopcem jsou přestavlky, tam taky zdravím, tam má chatu kolega. A hrozně zajímavý je právě koukat se na tyhle ty obce, které třeba znáte nějakým způsobem, protože tam máte chatu nebo tam odsud pocházíte, popřípadě i na větší města, a kouknout se na to svoje a kouknout se, aha, tak jako já zdravím do Přestavlk ze Sobiekur, protože my máme koupaliště a Přestavlky ho nemají. A přesně tadyhle ty takovýhle perličky jsou tam docela zajímavý. Pokud nechci dělat výzkum na celé republice, tak je tam spoustu věcí zajímavých právě takhle vidět. A musím říct, že spoustu z nich člověka docela překvapí. Že někde může být daleko líp a jinde zase i daleko hůř, že si to člověk vůbec nedokáže domyslet, protože to zná jenom tou právě svou jednou realitou. Přemýšlím, jestli taková ta závěrečná zpráva někde může být hůř a někde může být líp, by nebyla takovým ideálním ukončením. V každém případě, jak je zrovna u vás, kde je dobře, tak to se dozvíte na webu kdejedobře.cz a pro nás, co si rádi zkoušíme různé hypotézy nad datovými sadami, tak si to hlavně užijeme potom s těmi daty z toho datového setu. Já bych moc krát poděkoval Sáře Komasové s agentury STEM a Jakubu Kravkovi za to, že s námi strávili čas a představili nám projekt Kde je dobře. A posluchačům podcastu, datového podcastu Investigace.cz slibuju, že se s těmi daty ještě budou docela často setkávat v našich analýzách. Děkuju moc krát. Mějte se hezky. Díky, mějte se. Díky, nashledanou.